Michal, číslo 11 Vaněk Jonáš, číslo 14 Gauman Aleš, kapitán Ústva, číslo 15 Morávek Dan a číslo 18 Břenek Benedikt. Pojďme ještě na soupisku domácího týmu, číslo 30 Vrance, Dlask Jakub, číslo 9 Hořák Dominik, číslo 22 Bednář Jiří, číslo 19 9. Michal, číslo 17 Enzo Filip, číslo 18 Sever Antonín, číslo 16 Řeska Michal, číslo 10 Wolf Dominik, kapitán Mustva, číslo 8 Zelenka Adam, číslo 14 Rozmajze Michal a číslo 3 Šersák Jakub. Dnešní utkání řídí jako hlavní pan Daniel Matěj, asistenti pan Třešňák Vojtěch a pan Vrabec Hinek. Tak nám začal druhý poločas, tak pojďme podpořit domácí tým a já vám pomůžu do druhého poločasu. Chrastava do toho! Jonta ty vole, bo tady holí do piči. To jsem se dozvěděl, co řekl, ty tady si ty židle. A to bude podělka, Pojď, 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 p
Jsem bomba. Tak.
tak dva, jo, odpostat, nehrou na krátko. Jdeme do výsledky, tam dneska nikdo nebude. Předek, zadek, střed, fáze. Devět na zadní. To někdo kutnul. Se střídají hřiště, opouští hráč číslo 11 Vaněk Jonáš a nahradí ho hráč číslo 12 Fišar Ondřej. Jenom, že tam jde, nebo nejde.
Ventilací, vole. Dá kričku do něj, ty vole. Pojďte, hraj, prostě! Je to slabo, ty vole. Ty vole. Technické hlášení. Ty vole, já už musím jít do důchodu, ty vole. Já už musím jít do důchodu. Já už musím jít do důchodu. Já už zapomínám čas. Dírka, už musím jít do důchodu. Zapomínám všechno. 93 a 3.
63. minuta utkání, vidíme další žlutou kartu, viděli hostující hráč číslem 3, Materna Filip. Zase covid, ty vole. Víš, jak to celý bylo? Říkám, ty půjče. Opustil hráč číslo 8 Zelenka Adam a nahradil hráč číslo 7 Plechatý Tomáš. Ještě nevím,
Zisku, na fotbalový dítě. 69. minuta utkání. Viděli jsme další žlutou kartu, viděli domácí hráč číslo 16, Řezka Michal. Ne, mě to čo vůbec nebavilo. Já jsem byl pořád jako na těch běžkách, i když jsem to uměl, ale byl jsem v té horší skupině, protože jsem se to tam jenom odseděl. A to učitelka mi pořád říkala, ať prostě nic nedělám, když to umím a všichni se dělá ničově, takže já jsem tam ještě s nimi někam jezdil a to bylo všechno. Vidíme, pomozí. Vidíme.
pojď, jo. Něco tlustý, jako tyštý. Karlo, to ani nemůžu psát, vole, spát, vole, nebo úplně mrzlý. Děkuju, Jirko. Čas, mami. Sedmdesátá pátá minuta utkání, hosté střídají, hřiště opustil hráč číslo 7, Rejman Tomáš, a nahradil hráč číslo 17, Drahoňovský Daniel. Číslo 17, Filip Henzel. Za utkání Sparta Chrastava FC Lomnice nad Popelkou 2-2. Hey!
Nemůžou.
Chlapek, nesmíš čekat. Tony, 85. minuta utkání, domácí střídají. Hřiště opouštějí hráči číslo 18 Sever Antonín a číslo 14 Rozmajzl Michal a nahradí hráči číslo 5 Průša Jan a číslo 12 Jelínek David. Běžel na hřišti. Sisina? Jo. Kde? Běhala s žádnou utíkaj všude, panikaři tam mají. Máš tam obežen? No, jo, možná, já nevím. Brej Růžek, pojďte dejte góla z hlavy už. Ale to ti říkám, že jsi si mi do prdele, co nezděleš. Tum průša na gola. Pojď, najdi si to! Můžeš být stát? Puška, pojď! Pojď! Hele. Hele! A spí to tam zpátky. Tak? Tam jí to nevím, ale jo, ale hoře. Hoře, hele. Začíná to, vole, trenér? Když se mi někdo dokáže kochnout, ty vole.
Víš, že to je co kurva, ty vole, jak... Peťa, hej, Peťa, pojď to ti vypatit nahoru. Pojď to výborně. Dvě minuty. Dvě, Martin. To je v hokeji, dvě minuty. Tady je Martin. Martine, dvě minuty. Martine, dvě minuty, ven. Trestní střídání. Peťa! Peťa! Devadesátá minuta utkání, viděli jsme třetí branku hostujícího celku, o ní se postaral hráč číslo 18, Řenek Benedikt. Minimálně 3. Ale. 90. minuta utkání. Další žlutou kartu viděl hostující hráč číslo 17 Drahoňovský Daniel. A hlavní rozhodčí pan Daniel Matěj nastavuje ve druhém poločase minimálně 2 minuty. A vidíme další žlutou kartu, je jí domácí hráč číslo 5, Průša Jan. Prší, vole. To ani nemá do 7. horeky. To nemá, ty vole, to ty vole. Tady udělali, ty vole. To vrátili zpátky, rozmažili si, co tady bylo. A bez mě, čím tam bylo, jsem bylo. Tam to zkus podržet, tiskej! A tím to zpátky do okresu asi, tady šel to tak koukal. Do okresu, ne, jako... Asi by to nejde, jen tak lidé by lehá. To říkám, že to je počkej! Zdíjáme! Omezí! Kolik mu je? Komu? Ty devíce? No, ty bych šel devítku asi. To se střídají, hřiště opustil hráč číslo 17, Drahoňovský Daniel, a nahradil hráč číslo 9, Brož Daniel.